Ahoj, já jsem Maki a dneska zase tady máme pokračování ze Simíku, kdy se snažíme stát nejlepším smrťákem v našem městě. No, chvilku jsem to hrála, jsem už celkem na dost velký úrovni, nebo v polovině jsem na pátý úrovni, bylo to celkem jednoduchý a upřímně mě to fakt baví ta práce, takže za to jsem strašně moc ráda. No ale co mám, takový menší problém, jo. Já jsem si tady jako vytvořila ještě jinýho Simíka a hraju vlastně s tím, abych nemohla hrát s ní jakoby jinou tu práci vlastně toho hrobaře jakoby. A mám takový menší nešvar, jak máme toho přítele, tak trochu mě požádal o ruku a my jsme zasnoubený. A vlastně se to stalo v té době, kdy já jsem s ní nehrála, což mě celkem jako nasralo, protože i když máte jakoby vypnutý to, že stárnutí Simíku nebo jakoby, aby nějak se jako posouvali někam nebo takhle, tak stejně tohle to se vám tam udělá, což mě hrozně sere. Ale zatím to nechám být, zatím se vdávat jako nebudu, jo, protože já jsem si tam našla dalšího nápadníka a právě to je ten můj hrbař a s ním si velice taky rozumím. Navíc s tím bydlím fakt v dobrým baráku, teda vlastně který jsem stavěla, ale zatím to je jako velice dobře. Ale na co já bych se dneska chtěla podívat, samozřejmě dochodíme si svoji práci, uvidíme, jestli nás povýší nebo ne. Ale zjistila jsem, že tady máme takový menší příběh ohledně toho nového města. My jsme tam ještě spolu nebyli a chtěla bych, abychom se tam dneska jakoby spolu podívali. Když na to koukám, jdeme až ve 2 do práce a máme 3 hodiny ráno, tak se tam rovnou půjdeme podívat, protože je to celkem zajímavé město a máme tam prostě takovej, ne že puzzlík to nechci říct, ale máme tam strašně zajímavý něco, co se tam dá jako zjišťovat. Teďka si říkám sakra, kde to je, kde to začíná. A já myslím, že tady. Jdem do baru. Město vypadá úžasně, všude tady chodí jakoby v této lokaci, tak tam máte všude hlavně duchy a tak. Ale my se kam půjdeme podívat, tak musíme najít velký strom, který opět nevím, kde je. Ale co je úplně super, vy tady můžete chodit i do hrobek, jo, třeba tady máme hrobku, do který se teda půjdeme podívat a teďka hledám ten strom. Tehle ten strom. Prosím, je to, nevím, jak se ten strom jmenuje, stromový strážce. Můžeme si zatím podívat se, poslouchat, šepot, než ona tam dojde. A máme tady odstraně strašidelnou. Zajímavý. Ale máme tady příběh ohledně této paní. Je to zarmoucená matka Alice, se kterou my si můžeme s ní popovídat a vlastně nám dá takový jako menší úkol. Vlastně musíme zjistit, proč je tak jako zarmoucená, nebo že smutná a takhle, jo. Samozřejmě já se s ní chvilku popovídám, protože mi to přijde takový hned blbý se hned na něco ptát. Upřímně, co mě hrozně jako štve, tak je, když je teďka ta semínka naše zasnoubená, jo, tak se mi tady furt ukazují hned první, co tady můžete dát, rozhazování květí na svatbě, oddávající a takhle, a mě to hrozně jako vytáčí, že to vždycky musíte rozklidnout. Dobře, rovnou se zeptáme na to, proč je teda zarmoucená a co se jakoby stalo. Tak hned tady máme teda Alici a její smutek, tak si můžeme přečíst, já už to znám, nebo už jsem to četla, co vlastně, prostě chceme pomoct, jo, jednoduše. Samozřejmě my jsme přijali od ní úkol, nic za to nedostanete v podstatě, ale můžete si s ní popovídat. Já zároveň si tady neudělám, protože to hned, víte co, no to je jedno. Tak, první tady máme odměny, jo. Interakce, stromový strážce, což je tohleto, naplnit potřeby a sbírat. Můžete tam sbírat, myslím, že ovoce nebo co takového. Najít Deimose. Máme tady vždycky někoho najít a je to jako napsaný v takový jako hádance, dalo by se říct, a musíte ho najít, což je, byl to celkem oříček, když jsem to hledala poprvé, jo. Takže první máme odpočívá na místě, kde spočívají mnozí další. V temnotě podzemí najděte Deimose pro zkoumání kterékoliv krypty. Víte, rovno se spolu podíváme do krypty, tak najdeme nějakou nejbližší, což upřímně nevím, kde je, ale půjdeme do týhle, asi ta je nejbližší. Tak, podzemní kryptu. Vlastně, co tady můžete dávat, šlofík asi, funebrecké kariéře, jo, to je tím hrobařem se stát, a dokonce, když teda máte protějšího Simíka, tak tam můžete i laškovat, což je taky zajímavý. Tak. Samozřejmě vždycky, když přijdete jakoby do té krypty daný, tak máte tam jakoby příběh, nebo příběh, co se jako, můžete tam prostě zvolit tu cestu, jakou můžete projít, nebo něco i získat vzácně, nějaký předměty, nebo tak. A je to něco jako když, nevím, když bádáte třeba v takových těch ruinách, jak jsme chodili v tom takovém tom, v té džungli, tak něco v tom smyslu.
přečíst si kamennou tabulku. Jo, jdem si ji přečíst. Já doufám, že hned toho Deimose jakoby najdeme hned co nejdřív, že nám to nebude nějak extra dlouho trvat. Ale to nevím, protože upřímně nevím, jestli jsem to hledala předtím takhle taky tohleto. Najít dalšího potomka, našli jsme Deimose, super. Vlastně se vám to odškrtne a musíte najít dalšího jejího potomka, myslím, že má snad 3 děti. Takže Freddio, už zapomněl na svou semínkovskou podstatu, ale jak se říká, k výchově dítě je potřeba celá vesnice. Zajděte za přízrakem Freddym, najdete ho u hřiště v samém středu v sousedství Vraní stezka v Ravendovi. OK, takže se musíme přemístit do té další lokace, což je tady. Tohle je Vraní stezka, my si asi vlezeme na hřbitov. Hřbitov, já nevím, byli jsme se podívat spolu na hřbitov? Prostě je hřbitov tam, jo. Máte tam dvě krypty, hroby, můžete se o ně starat, sice tam nikdo není, a můžete se tam seznámit vlastně s těma duchama. Ale jako vesměs tam nic moc není, je tam udělaná vlastně i síně, kde můžete dělat teda obřady na ten pohřeb, nebo někoho uctít a takovýhle věci. Zatím nám nikdo neumřel, takže to dělat nemusíme, ale jako musí se nechat, že to je jako hezký. Jo, když se takhle jako na to podíváme, tady máte udělanou tu síň, s rakví, jako hezký, všude se mi svincne, tady máme ty hroby, náhrobky, tady máme dvě krypty, tady máme další. Tak, ale my se vrhneme sem a hledáme ducha, zatím máme asi všechny duchy, myslím, jo, tenhle ten to je, vidíte? Tenhle ten, který má ten motýlek, tak to je náš Freddy. A vlastně, co si budeme, tyhle ty duchy, duchové, se vám vlastně objevují, i když máte takový ten stolek, jak můžete věštit, tak něco v tom smyslu, tak tyhle ty duchové se tam taky objevují, pokud se nemýlím. My jsme jakoby našli, ale samozřejmě zvěsti z Ravendu se zeptáme, že protože nás to taky zajímá, nemá, jak jakože nemá čas, chce nám nějakou by prdnout, chápete to? Tak, zeptáme se na smutek, na jeho, a on si vlastně jako myslím, že na tu matku jako vzpomene. Alice, Alice, to byla má maminka. Vzpomíná si na její tvář, podstatu, upřímnou řeč, už není mnoho na jednu věc, ale vzpomínám velmi dobře její bezpodmínečnou lásku. Tak, musíme najít další dítě, což je Anna. My se jdeme přesunout, to je vlastně další asi dítě, který je jenom náhrobek, ta už jakoby tam není, jakoby ten pozůstalek toho ducha třeba nebo tak. Tak, my hledáme malý ostrůvek a tam bude náhrobek. Tohle mi dalo taky hrozně, hrozně velký oříšek, protože jsem nemohla najít vlastně tu vodu a ten náhrobek obecně. Tady vodu máte, ale ne žádný ostrůvek. Tak, tady to je. My si to přečteme a vlastně se nám to odškrtne, to je úplně všechno. Jenom to musí zase dojít. Takže, milovaná matka a manželka Ann zasvětila celý svůj život vzdělávání dětí a inspirovala také spoustu simíků. Bylo tou jedinou simínkou, se kterou byli všichni za dobře. Tak, našli jsme teda Ann a teďka musíme najít Edith. A upřímně za tom se netěším. Co si budem, teďka mi to přijde hrozně jednoduchý, ale když jsem to hrála vlastně a hledala to, tak to byl celkem oříšek to hledat, hlavně ty místa. Vidím to tak, že to asi stejně dneska nestihneme, protože za hoďku jdeme do práce, takže je to takový naprd, než ona sem zase dojde. Protože je to daleko, ale už se jako blížíme k závěru. Já myslím, že tohle je zrovna poslední jako zastávka před tím. Fakt, by mi se měla proceslíkla, sakra. Štěstí v lásce prý mít nebudu. No nic, tady s Edith musíme se pokusit komunikovat. A ona je hrozně naštvaná, buď si ji zalíbíte nebo ne. Pokud ne, tak to musíte zkusit prostě za nějakou dobu, že s váma nebude chtít mluvit. Já budu doufat, jo. Vypadá to nadějně, dělá mi palec nahoru. Teďka musím jenom čekat teda co. Jo, vypadá to, že Edith je ochotná se dál bavit. Zkusit to rozveselit, zkusíme a zeptáme se na Alici, na Aličin smutek. Je, no prdele, neměla jsem jí zkusit to rozesmít, ale dobrý, řekla mi to. Matka, není ten důvod, proč jsem zemřela. Ne, ale tady jsem se utopila a proto jsem teď s touhle prokletou studnou svázaná na věčné časy. V této trošku mi to připomíná film nebo horory Studna. Možná se tím inspirovali, ani bych se upřímně nedívala. No a vlastně nám vrátit se k Alici, což je zase ta maminka, já bych se už k ní nevracela, protože musím jít do práce. Takže se vrátíme za mamkou až večer v 10 hodin nebo po 10, až přijdeme z práce. Sakra, jít do práce, ona jde sama. Že se mi to tam neukázalo, jestli můžu jít s ní. Proč jít, já chtěla jít s ní. Proč bych asi tady chtěla bydlet, tak je to vlastně hlavně asi největší důvod to, že
je to nový město a zároveň se mi to nahlásí zjištění. A zároveň vlastně je to spojený s tou kariérou a tak. Jakoby ze mě někdo sněl velkou váhu, takže teďka už se jako dozvěděla všechno, jako co si myslí jejich děti a tak. Samozřejmě ráda, nebo ráda, je šťastná. I když je furt zarmoucená matka, ale už je úplně v cajku, my můžeme teda tady doplnit potřeby, což je normálně záchod, spánek, jídlo a tak, poslouchat čepot, prohlédnout si strom a sbírat. Teďka si upřímně nepamatuju, co teda my budeme sbírat, ale dáme to. A zároveň mě tady zajímá to odstranit strašidelnou panenku, to mě hrozně zajímá. My jsme vlezli do toho stromu, trošku mě mrzí, že se nedá vlíst jako někam. Chápeme se jako do toho stromu dál, jasný, získali jsme jabko, kokos a houbu. My dáme doplnit potřeby, spánek mi tam asi jako nedoplnějí, ale tak aspoň jako něco, že? No tak jo, ty vůbec, tak to bylo hodně dobrý. Dáme tady odstranit strašidelnou panenku, celkem jako je strašidelná, ale kdybych ji měla... A já myslím, že ji jako sebere a budeme mít v inventáři, jsme ji jako roztřískali, super. No nevadí. Takže svůj baráček já opouštím, ponechat nábytek, prodat nábytek. Já ho asi prodám, čemu mi bude, stejně bych to pak měla, že v inventáři zablitý a nikdy to v životě jako neotevřu, takže jsme to prodali. Projdeme si celý baráček, dělala jsem ho vlastně do toho stylu, aby se to hodilo do toho města, tam kde se ten barák jakoby nachází. A upřímně myslím si, že byste ani nepoznali, že to je jako celkem postavený, jo. Tak, tohle nemusím mít, ale to si pak projdeme. Samozřejmě to není jako dokončený, ale máme tady jako samozřejmě, je to jako udělený hodně do té temný, ale hodně jsem tady použila prvky, kytky, stromy z těch, z upírů. Samozřejmě, aby jsme tady mohli pěstovat. Dala jsem si tady i takové, i svoji kryptu vlastní. Mám tady i jakoby altánek na něco. Ale co se mi jako nejvíc líbí, tak jakoby doma jsem použila hlavně ty nové prvky, které tady jsou v tomhletom dodatku, což je od oken, které jsou všechny roztřískané po podlahu, po všechno jakoby. A líbí se mi to, je tady takový koutek jako zarmoucení, jako je to obývák, ale líbí se mi jako spojení tý černý a tý zelený, jo. Ta zelená se mi fakt jako líbí. Navíc i tady s tou zlatou, dole máme teda koupelnu, jednu. Nahoře to mám ještě prázdný, protože to jsem ještě nedělala, tady třeba máme koupelnu, která tam ještě není. Zatím mám jenom ložnici, vlastně použila jsem taky to černý s tou zelenou a tady máme jakoby takovou knihovničku, jo. Není to úplně zařízený, ale zatím si myslím, že mi to přijde jako dostačující. A tohle je, prosím, náš nový partner Simík, takže s tím já musím mu hodit kopačky pak asi, ale zatím to necháme jako, že je to v podstatě jako by můj tajný přítel, nebo tajný milenec, se kterým bydlím. No a vlastně on je ta druhá, jako by ta druhá kariéra, což je ten hrobař, tady jsem už teda přímo fakt jako hrobař, jsem 6. úroveň. Je to strašně jednoduchý a rychlý, jako rychle se povyšuje a on má i povahu to, že má rád jakoby to tajemno, jo. Ale co se mi strašně u toho líbí, vlastně to má i ta moje siminka, ale u ní jsem to zatím neřešila, jak přidali pouť duše, to jak si můžete jako dát cíl svýho jako žití a takhle. Tak zatím tady mám strašně naštěstí jako jednoduchý, což je svatba, milování se ve vodopadu a takhle. Ale samozřejmě máme ducharský historik. To je nová aspirace, která tam byla přidaná vlastně. A je to hodně spojený vlastně s tímhletím místem, zároveň s těma prácema. Právě třeba tady máme, že jako úkol s tou edit, nebo najít vzácný předmět v kryptě. A musím teda psát, to mám teda povinnosti v práci. I jako upřímně i tahle ta práce je zajímavá, učíte se tam vlastně hlavně psát a zároveň takový to přesvědčit k obuštění partnera, to si můžem dát jako za úkol příště. Ale jak tady máme, ty bogo, to jsou ty zájmy, já vždycky nevím, kde je ta nový mrtvým jazyku. Hele, vidíte, to jsem se včera naučila. Ale přesně tohleto, což je tanalogie, tak to se musíte učit, což je... Dobře, to jsem zkoušela poprvé a je to fakt děsivý. A jako i tohle to se tam musíte učit. Takže to se mi jako velice líbí, jo. Ještě aby jsem ukázala vlastně celý barák. Jo, tohle je výzdoba, to jsem tam nedělala. Ale je to takový hodně, hodně jako temňonký, použila jsem tady i nějaký dekorace. A to. A všude tady máte hlavně tuhletu mlhu, což se mi hrozně líbí. Takže tohle bude náš nový domov. Doufám, že se vám to líbí. Chtěla bych dneska jít s ní určitě ještě do práce, protože
aspoň víte zase něco novýho, co se dá dělat v té práci. Jdeme do práce a doufám, že tam bude mít nějaký zajímavý případ. Minula jsem tam měla případ v baru, nebo baru v klubu, byly tam 4 mrtví. Tak to bylo celkem zajímavý. Takže jdem si vyvěštit úkol. To je vždycky úplně hned na začátku, co musíte vždycky dělat. Dobrovolně cestovat, takže úplně super. Myslím si, že už se mnou ani nechodí smrďák, že tam chodím sama, což je taky fajn, že už nemáte někoho za zádama, ale nejsem si jistá, ale myslím si, že minule tam se mnou nebyl. Ano, jsem sama. A jsem zrovna tam, kde jsem bydlela. Jdeme zavřít naše sáhnout do trhliny v podstatě. My tam můžeme i sahat. Cool. Se tam hrabe. Tyčkovaná hliněná žába. Vážně v tom můžeme hledat žáby? Dobře. Sebrat duše, okej? Okay? Duše se nám tady už teda povalujou a my musíme teda zavřít tyhle ty brány. Okej, okay? Tak to je celkem fajn. Klidit zdroj smrť brozie. Okej, okay? To je pro mě nový. To jsem ještě nedělala. Najděte smrť broziovou rostlinu a vyberte sklidit. Dobré, asi tohle to co? A vlastně je to vedle mýho starého baráku. A že by to byla nějaká pomsta, že jsem se já jako odstěhovala. Že mě sem hned posílej zpátky? Možná jo. Vypustit duše, dobře, vypustit duše, vypustit všechny duše. Co bylo tohle? Kontrola kvality podsvětí. Ok, to dělat nebudeme. Uvařat smrt brozy. Smrt brozie. My asi budeme muset oživit nějakého svého kolegu, typuju. Asi jo. Nesmí opustit firmu, ok. Jo, já ji musím dát do smrt. Ježišmara, kam jsi mi teďka dala? Ne! Prčic, já jsem mi někam dala a jsem v prdeli. Ne, mám jí u sebe. Fuj, tak teďka jsem se lekla. Kde máme smrťáka? Tady. Doručit smrť brozy. Taková, no, strašně takový keklomnej. Váš teda mu dárek. Nadšený. Ok, teď už tam máme takový jednoduchý věci. Musíme si napánovat teda rozvoj pro smrťákoviny a zároveň umrtní trendy. Vypadá to nadějně, že bychom mohli být povýšený. Zvěření smrťákovi skore online, prodat informace nejvyšší nabídce. Smrťákovi online. Trávit čas s kolegyněma. Jo, to jsem si vždycky přála. Dobře, tak prostě jako si pokecáme, objednáme si kancelářské potřeby. Já se vždycky snažím jakoby udělat úplně všechno z toho pracovního dne a většinou se mi to povede, takže jsem za to ráda. Napřed musíš sedět tuto počítače, tady nebo k jinému počítači, no. Fakt se mi to líbí, mám vždycky z toho radost, když mě povýšejí a vlastně se aspoň posouváme dál k tomu, aby se měli 10. úroveň. Je to fakt jako hrozně jednoduchý oproti jiný jakýkoliv práci, což je hustý. Takže momentálně jsme smrťačka, dostáváme 110 simonů, což je jako fakt hodně, si myslím. Pojitelka s podsvětím je další povýšení. NASA smrťákovský manuál. Hustý. To můžu dělat v práci nebo doma. To nevadí. Teďka si pokecáme tady s naším milencem Nataňákem. Dobře, můj snoubenec tam nechodí, takže to zatím necháme být. Ale tady bych to asi i ukončila, protože jsme to udělali celkem dost, co si budem. A uvidíme, kam se posuneme příště. Asi bych to viděla tak, že přesvědčíme Zvonilku, aby se rozešla se svým nastávajícím. Takže tak, my se vidíme příště, mějte se hezky a čus.